Příběh o Popelce je notoricky známý. Mladí tanečníci z Rychnovské základní umělecké školy ho zpracovali po svém. Připravili hodinové baletní vystoupení. Na pódiu se vystřídalo skoro 90 baletek. Jenom ty malí pětiletý jsem teda nezapojila, protože ještě nejsou zkušený. A prostě to bylo jako pohádka, no. Nacvičovali jsme to s některými už od září a s některýma od ledna, protože měli soutěže ještě, takže jsme dělali i něco jiného, no. Popelka musí doma snášet ústrky od nevlastní matky a sester. Díky kmotřičce Víle se zúčastní 3 plesů a získá si náklonost prince. Ten se jí pak vydává hledat, ačkoliv netuší, kdo tajemná dívka je. V hlavních rolích baletního představení Anička Labartkava a Míša Dušková. Rozhodně jsme se nesnažili o autentické zpracování Popelky. Myslím, že každé představení by mělo být něčím zvláštní, něčím takové úplně originální. Takže my jsme se snažili co spíš zapojit originalitu, ale z prvky té klasické Popelky, aby byl jasný příběh. A myslím, že se nám to docela povedlo. Anička pochází z Ukrajiny a studuje 4. ročník Rychnovského gymnázia. Jak sama říká, balet je její život, vášeň a láska. Snažím se tam co nejvíc a prostě najednou vyjdu na to jeviště a můžu ukázat lidem, co umím. A můžu něco jim dát a zlepšit jim náladu a svým pohybem něco jim říct a ukázat nějakou pohádku. Na jeviště může být kýmkoliv. Jako můžu přečít ještě jeden příběh. Popelka je strhující baletní představení, perfektně připravená hudba, často až profesionální výkony mladých tanečnic. Je to podívaná, která vás odzbrojí svojí přirozeností a silným příběhem. Já hraju zlou sestru a vlastně hraju to se svojí kamarádkou a jsme sestry, takže jsme se na tom hrozně vyřádili, jaká to je záporná postava. Hrozně nás to bavilo. Celovečerní program připravuje taneční obor Zušky už 18 let. Letos poprvé autoři vsadili na balet a vsadili správně. Důkazem je beznadějně vyprodané Pelclovo divadlo.